jsem spíš přemýšlela o Hance Jakubovi jenom z toho důvodu, že oni dva to tady už fakt nedávají. Jenom jakoby z tohohle hlediska. Teď budu přemýšlet docela jak parchant, ale řeknu to. Je to hrozný přemýšlení, ale myslím si, že třeba Krištof a Denisa. No to je jedno. Myslím si, že bychom vyhodili Krištofa a Denisu. Jako úplně, já si myslím, že prostě oni se mají jako fakt hodně rádi. Ale zase tam ta vzdálenost a tyhle věci, no, uvidíme. A představ si, že tyhle dva bychom vyhodili, jaká by pro všechny ostatní vzrostla šance. Taký smutek pocitujem, že vieš, že keď náhodou, že pojedeme preč dnes, tak mi to príde také, že ľúto by mi to bolo. Já se přikláním k názoru, že bych určitě chtěla dát prostor Lucce a Martinovi, aby měli ten čas tady to spolu ještě budovat a radši bych poslala domů pár, který už tady ten prostor měl a který z mýho pohledu ho nevyvíjel tak, jak si myslím, že by se mělo. Doufám, že tady to rozhodnutí fakt nebudu muset dělat, ale já bych vás nechtěla říct. Uvidíme. Upřímně se mi asi ani nelíbí, jak se ke mně Hanka chovala na začátku a k ostatním holkám. Ani se mi nelíbí, jakým stylem vyvíjela ten vztah, takže se nestydím za to, že asi můj hlas by patřil zrovna jim. No každopádně jsem řekl, že se k tomu pomalu přibližuju. A myslím, že ještě před pár dnama... Počkej, zabinko. My jsme se Sabčou včera leželi, povídali jsme si a byla tam taková chvilka, kdy jsem se jí zeptal, co ke mně cítí. Tak mi vzala takhle ruku a začala psát. Napsala M-I-L-U a pár teček. Já říkám, mě to včera bylo strašně hezký, já jsem ani na... Nemohl jsem zbát, prostě se zatím furt přemýšlel a fakt mi to trvalo dlouho. Nevím, furt jsem byl takový, že říct to, neříct to, pak to prostě ze mě vypadne při nějaké příležitosti třeba. A jak jsme to včera napsali na tu ruku, tak jsem se fakt nad tím pozastavil. A i ta hra včera byla fakt úplně, jak jste najednou byli v těch šatech, fakt se mi tak rozkrovalo srdce. To bylo jak, takovýhle pocit jsem cítil poprvé, než jsem tě políbil, že úplně mi přišel. Fakt strašně hezký pocit. Je to hezký a je to strašně příjemný pocit a já mám v sobě takový pocit, jako že už teda jsem jeho. Prvou večer jsem si užil bolo, že keď nám došla ta zpráva, tak najprv tu reakciu, že asi jsme dúfali, čo by to mohla byť. Ďalšia večer ma potešila, boli vlastne všetci, čo boli tu, že ich reakcia na nás. Keď sa ostatní tešia s vami, že to fakt som bol až prekvapený, musím povedať. A jak sme išli tam, nám ešte nič nedochádzalo, až keď sme nastúpili na loď a zrazu som videl ten padák, tak nám došlo, že do čoho sme išli, ale bola to fakt adrenalinová jazda. Myslím si, že je docela velkým paradoxem, že Jacob tady má strach z výšek a já strach z otevřeného oceánu. Jsme šli na parasailing. Ale myslím si, že mě hlavně nejvíc pomohly ty surfy, na kterých jsme byli pár týdnů dozadu. A tam už se ten strach tak trošku překonal, takže teďka už to pro mě bylo opravdu, že jsem šla za zážitkem a už jsem to asi až tolik ani neřešila, protože všechny ty emoce ten strach úplně přebyly. Hmm. Super. Zůstanu u randíček, protože minule jsem se ptala na rande Hanky a Jakuba a zajímá mě, jak se od toho rande posunul váš vztah a jak to třeba okořenilo právě vaše fungování. Každým dňom se cítím s Hankou prostě lepší a lepší. Já jsem jej už několikrát a jej prostě lásku vyjadril, bylo to aj na tom rande. Podal by som to fakt naozaj krásné momenty. Mm-hmm. Každý den se prostě spolu smejeme a užíváme si ich naplno a já to vnímám, že jsme naozaj velmi šťastní. A to mi Hanka několikrát povedala, takže keď ona šťastná, jsem šťastný a já. Krása. Sabi, Zbyňku, mám pocit, že vy se čím dál víc tak jako škádlíte, dobíráte. Je to vaše možná forma takového toho okořenění si vztahu? Já myslím, že určitě jo. Mě baví Zbyňu zlobit. A myslím, že Zbyňa to má stejně. Takže pro mě je tohle strašně důležitý. Já nechci být furt jenom vážná, furt si vyznávat lásku a je to hezký, ale já mám radši spíš to naše pošťuchování a jsem tam to okořenit spíš vyznáním lásky nebo něčím podobným, ale baví mě, jak to máme.
Martine, Luci, zajímá mě, kam postoupil váš vztah a mám pocit, že se docela rychle vyvíjí. Ideme určitě velkými kroky dopredu, ale je nám to tak přirozené a myslím si, že jsme spolu šťastní a co k tomu více dodat, prostě těšíme se z toho, že jsme spolu, samozřejmě ani jeden z nás se nechce popalit, ale myslím si, že čím dále tím víc máme ten pocit, že bychom se asi ani popalit nemuseli a to je na tom to pěkné. Krištofe, Deniso, jak jsem říkala už minule, vy jste teď takový stabilní pár bez větších bouřek a přeháněk. Zajímá mě spíš, jestli už plánujete budoucnost a jaké jsou vaše plány po Love Islandu? Bavíte se o těchto věcech? Začala jsem myslet na to tak nějak, co bude, už kvůli tomu, že se blížíme ke konci a taky jsem možná chvilku byla smutná a měla jsem taky trochu strach, ale já ten strach mít nechci, chci se na to těšit a těším se i na ty maličkosti, jako například třeba procházka nebo takové věci. Jakože tak to děti, prostě nevím, co se pýtáte, nebo nevím, co vám mám povedať, chápeš. Prostě OK, je to, podle mě je to super, tak je to teraz a jdeme prostě každým dňom sa máme radšej a postupně aj sa to v každom smere zlepšuje. A podľa mňa vieš, aké to je, čak aj vy ste si podľa mňa prešli to fázou, čo sme my teraz, že proste to je na tomto pekné, že ešte nie sme vo všetkom až tak ďaleko a každým dňom si ďalej a ďalej a proste sa z toho tešíš, vieš. Obidva ja a sme také povahy, že proste je to niečo naše, takže aj to je nejaké zbližovanie. Určite sa dosť veľa aj rozprávame o tom, kto jak sa cíti a čo je komu príjemné, takže step by step. Ja rád sa o tom pobavím, ale na niektoré otázky proste, že keď ťa to reálne zaujíma, ja rád pokecám, ale proste na niektoré otázky, proste keď sú nejak podané, tak proste neviem. Chápeme sa, lebo keď to som išiel teraz povedať, keď ťa reálne zaujíma, jak to máme, tak kľudne sa pokecáme, ale proste, že... Ja reálne chápem, že ako to máte a ja si myslím, že... Ale jenom provokujem a šťucháme. Áno, to je akože vôbec. Ja úplne chápem, že dneska je tu viacero chalanov, ktorí majú vyplavené úplne endorfiny a sú na oblačiku. A proste určite sa dobre pobavia na tom, že možno my s Ľudskou tam ešte nie sme. Fakt ani neviem, či na to, keď to bude tak vyzerať, aké človek to zažije. Že my sme fakt byli ako deti v Disneylandu proste. Úplne to bylo tak magický, zároveň úplne takový adrenalin. Bolo to skvělý. Nikdy som si nemyslel, že pôjdem s babou na nejaké takéto, lebo to je väčšinou také chlapčenská vec. A to je asi prvý adrenalinný zážitok, čo som si nejakou babou zažil. Ešte s mojou babou. To je, že... Úplne plný emocií som. Totálne, ako tohle si sebou ponesú ešte hodne dlouho. Podľa mňa najkrajší moment, keď to zažiješ s niekým, koho ľúbiš. Ťa taky ľúbim. Já nechci brečet, když robí špatný make-up. Som si uvedomil minimálne asi aj pred týždňom, aké tie emócie naozaj sú, takže už som jej povedal pri tejto príležitosti, že ho milujem. A keď kúkam na jej očka, tak myslím, že aj ona mňa. Ano, je to tak. Som zaláskovaná. Už asi je spečatené, že asi budeme robiť všetko preto, aby sme boli spolu a v blízkej budúcnosti bývali spolu. Jaké sú vaše pocity dneska? Jak sa to vyvíjelo od toho, co sme sa naposledy videli a jak by ste celú situáciu zhodnotili? Abych byla úplne upřímná, tak vlastne od posledního recouplingu nebo vlastne dumpingu sme už o tom moc nemluvili a snažíme sa opravdu zatím udiať tlustou čáru a nevracet sa k tomu. Davide? Já naprosto souhlasím. Tlustá čára, už se tomu ani vracet nechci. Je to takový už aj trochu otravný. Já už fakt chci prostě myslet na tu budoucnost, na to budování. Na rovinu těším se aj domů za rodinou, takže už taky mám myšlenky trochu někde jinde. A tak. Děkuji vám za odpověď. Davide, ty říkáš, že už se k tomu vracet nechceš. Ale já v podstatě musím říct, že vy dva jste hlavním důvodem, proč jsme dneska u ohniště. Tady to fakt utíká všechno, jakoby, no všechno cítíš jakoby jinak, prostě no. Jak je to ani nemůžeš říct, že to byl skok z nuly na 100, to bylo z nuly na 1000 rovnou. Těším se, až spolu budeme něco dělat mimo vilu, nějakou aktivitu, úplně nějaké základní věci, jenom na procházku a na takové věci. Těším se, až ho vezmu k nám domů.
až pozná moje zvířátka. Mě podle mě bude strašně ještě nějakou dobu trvat, než celé zpracuju tady toto. To mega. Ní tu budoucnost prostě vidím, umím si to představit a kdyby to tak nebylo, tak to tak neříkám. Takže já věřím tomu, že co jsme si tady zatím naplánovali nebo rozplánovali, tak že k tomu prostě dojde.